Čau lidi! Zdravím vás Fetinka! Konečně u dalšího videa, jelikož jsou ty Vánoce, tak jsem trošku nachlazená právě, abyste se nedivili, že tady budu trošku posmrkávat a mám odřenej nos. Ten nos mám odřenej od smrkání, protože mám strašný sopel, kurva. Já to nemůžu, každá holka má sopel, stejně jako každá holka prdí. Sorry, fakt to mám od smrkání, mám hroznou rýmu, tak se omlouvám, když tady budu smrkat, tak vidíte ten nosík. Takže chvilinku. Holky, já vás dneska vítám, mám novou naušnici z Primarku, bylo tam fronta jak piča, ale předběhla jsem to, protože stačí ukázat boobs a pupík a hned to valí všechno. Ale proč jsem vás dneska všechny takhle vzbudila a vyzvala? Je jeden důvod, že jsem narazila na jednu strašnou štětku a musím na to udělat reakci. Já prostě musím, já se omlouvám, holky, omlouvám se, já prostě musím. Takový to, když musíš třeba srát, chápeš? Prostě musím, jakože musím. Je to nějaká youtuberka, asi nějaká slavná, protože jsem o ní neslyšela, ale z nějakého důvodu má 200 000 odběratelů. Když si projedeme její channel, tak tady vidím jenom nějaký what, jako co? Ask vyjádření, proč věřím na duchy? Neumím vařit a mám doma vánoční přání, cukroví, povídání, kokotiny, mluvím, melu, píčo. Tady sedím, ukazuju cecky, jo, to je ta Ježíši, to je ona! Ježíš, to je ta, co? Ježíš, to je píča! Ježíš, hoši, to je holky, pardon. Tak už jsme doma, to je ta holka, který unikly kozy na internet. No tak to je jasný. A ještě říkala, že to nejsou její kozy, že by za takový kozy chtěla. Že by takový kozy chtěla, no určitě máš malý, no, tady to vidíme, Kerry, ty vole, prostě to byly tvoje kozy. Já jsem se k tomu nevyjadřovala, protože to na mě bylo moc podprůměrný, takový cecky bídný. Ty vole, to jsem měla, když mě bylo 5, takovýhle lentile. Ale, abych se tady k té youtuberce vyjádřil, podle mě vyjádřila, pardon, já jsem trošku ještě olihněň. Já, jako vlastně nikdo ani neví, proč je slavná, podle mě, ale prostě slavná je nějakým způsobem, jo, tváří se, má takovou malou hubičku, ale na velký čuráky. Podívejte, ona má takový malý ústíčka, víš, takový. Nenarvu si tam ani rohlík a pak 10 vídeňských párků, to nepromiňte, to já jen tak sranduju. Ale dneska, dámy a páni, už se musíme jít podívat na tu věc, kterou jsem viděl. Prostě je to nějaká slavná youtuberka, která evidentně jenom kecá na webce, nevím čím si jako zasloužila tolik odběratelů. Prostě jen tak říká ahoj, čau, mám ráda tohle triko a tohle. Ale dneska mě teda dojala. Protože jdeme se na to podívat, holky, jdeme se na to podívat, jo. Tak, nasadíme sluchátka, takže podíváme se a vždycky si okomentujeme tu různou část, ano, takže jdeme. Jak ukáž, tak ukáž, co? Asi by mi bylo jedno, čím jezdím, kdyby... Sakra, to je dojemný, to začíná tak dojemně, já vím, že už jsem to stopla, ale hoši, to zdí tak dojemně. Už ty vole, řekl bych, že našli lék na rakovinu nebo na nějakou strašnou nemoc. Je to tak dojemný, podle mě tady někdo zasvětil svět. A cože se ten den stalo? Co je to pro tebe? Co je to? Co pro tebe bylo tak důležitý? Co máš na mysli, že ti změní život? Kerry, pověz nám to, co to je? Asi by mi bylo jedno, čím jezdím, kdyby pro mě auto bylo jenom dopravní prostředí. Really, nigga? Protože jsou auta něco, s čím dokážu cítit a... Pardon, já jsem nachlazená. Ty s tím autem můžeš cítit, jsi s ním spojená jak Darth Vader se svým oblekem. Pane bože, ty s tím autem můžeš cítit. Podle mě si večer i promlouváte do duše jak Knight Rider. Ty vole, to je úžasný. To je fascinující, dojemný. Hochu, dál, to je tak dojemný. Čím dokážu žít, byl tohle pro mě jeden z nejdůležitějších okamžiků v životě. Ty jsi píča! Hochu, normálně
normální lidi, ty vole. Nejdůležitější okamžik v životě. Krása, žít s rodinou, mít třeba bohatství, jo, a žít nenadáhlý život, ale Kerinko, pučinko, ty máš automatický roztahovač na kundičku, já vím, já taky sice, už jsem pár youtuberům dala, třeba Mentovi, ten měl hrozně malýho, ale jinak celkem dobrý. No a pro tebe byl nejdůležitější okamžik v životě dostat bávo. To je tak jednoduchý životní cíl a splnilo se ti to. Takže keroušku. Tohle nevím, co je to, co bol... Co to je za holko? Jak tím sledem, tak prostě všimnu si, pokud taky krásný náleží. Má pěkný sestřih, Já to... mám z auta strašnou radost. Jo, ty máš tam to strašnou radost, tak to auto je tvoje, nebo čí? Nebo seš najednou Kerry nejlepší kámoška, aby tě vezla do školy báskem. Třeba ulovíš nějakýho nasunovače. Asi stejně velká Kerry, který má dvojnásobek ještě větší. Já jsem stejně nadšená jako oni. Docela se divím Kerry, že nás pustila sem si, ale... Jo, no, divím se, že vás tam Kerry pustila takový laciný štětky, abyste jí ošahávali novou metalízu. To fotit, dívat se na ně a všechno, protože ona sama si tam někde sedí a řeší tam... Jo, chudák, ona si tam sama někde sedí a řeší něco s manažerem asi. Jako mám taky zkušenosti, ne, že ne, Kerry, nepokoušej mě, jo, nepokoušej mě, nebo tě pokoušu! Strašně se těším na to, až pojedeme na výlet. Pojedeme na večeři. Pojedeme na večeři. Pojedeme na večeři. Pojedeme na večeři. Jsem hrozně ráda, že jsi konečně splnil sen a máš svoje auto. Modlím se, pane bože, ať Kerry dostane to, co má, jinak kundu nezavře až do večera. Ale já si úplně pamatuju, že když jsem jednou vlastně přespával o Kerry. Hlavně, že máš bávu a mikrofon na hovno, rozumím tomu úplně k piči! Vlastně zeptal vlastně Kerry, jestli tohoto auto, vyřešili si o tohle týdne. To si to vyšlo a já úplně... Jo, vyšlo to. A doufám teda, že to večer zapijem a že to oslaví. Jo, večer to zapijete a hnedka to holky můžete v 18 mrdnout do baráku někam, nebo do semaforu. To bych vám samozřejmě nepřál, přeju vám jenom zdraví, ale opatrně holky, to nemá víc koní, než těch koní, co jste si dávali předevčírem. Strašně se těším vlastně, až tomu bude Kerry jezdit a přeju to, protože si myslím, že to hrozně zaslouží a jsem strašně i za ní ráda, takže... Jo, ona si to zaslouží, ona totiž bojuje celý život proti AIDS a zachraňuje v Africe spadlý pomeranče. Začnu brečet, takže... To je tak dojemný příběh. V 18 letech první auto. Můj celoživotní sen se splnil v 18 letech. Už od té doby, co jsem vylezla z vagíny, byl můj sen jezdit v bávu. Jelikož jsem z máminy garáže vyplula na svět a nejezdila jsem bávem, můj život nebyl úplný. A už jde. A pan manažér se nějak usmívá. A Kerry má něco na tričku. Jo, tak to je jasná, holky. Hudba jak z Titaniku, ty vole. Ty vole, jak si udrží. Jo, to je tak nečekaný, že jich chlapi miluje, ten jasný. Ježíš, co to slyším za děvku, to je ta druhá děvka! Kurva, samý děvky, ty vole, kam ten internet spěje! Jo, mám tady to svoje vysněný bávo, vůbec jsem to nečekala, když jsem teď podepisovala ty dokumenty! Tak to nedávám, to je až na mě moc dojemný, to já jí to tak přeju, ona si to jak zaslouží. 5 měsíců čekání. Neřekla! 5 měsíců čekání! Ty pičo, normální rodiny čekají na posranou Fábiu třeba 10 let, ty vole, protože na to nemají. Hochu, jako mluví ze mě závist, přiznávám se, holky, mluví ze mě závist. 5 měsíců čekání, sad story, ty chuníko. Mám svoje první auto, teda kocoura. Svoje první auto, bávo, a čekala se 5 měsíců, mě je tě tak líto, Kerry. A ještě ty cecky nebyly tvoje, celý internet je proti tobě, kurva, já vím, jak se cítíš. Ty taky říkáš, že jsem tlustá, přitom nejsem. Chtěla bych vám říct jednu věc.
Kašlete na předsudky a pomozte mi je zlomit. Kašlete na předsudky a pomozte mi je zlomit? Kurva, jaký má být předsudek? Prostě máš bávo! Cože? Já nemám žádný předsudky k tomu, že máš bávo, ty vole! K tomu není žádný předsudek, podle mě stejně jsi musela vyhulit tak 5 manažerů, abys to bávo dostala, protože nevidím důvod, proč jsi slavná! A nevidím důvod, proč máš jako první auto bávo a ty seš kurva ve vatě! Protože kouzla jsou v pilný práci, kontakt. Co řekla? Co řekla? Protože kouzla jsou v pilný práci, kontaktech a víře. Jo, kouzla jsou v kontaktech. Tak když spojíš kontakt, svůj jazyk s jahodou, tak ty báva potom vyjížděj z té garáže, no! A když něco děláte dobře, jste v tom zapálení. Jo, co děláš dobře? Řekni mě, co děláš dobře! Podle mě dobře mrdáš, možná tak! A to já taky, abys věděla. Takže se mnou nechtěj soutěžit, holčičko. Celým svým srdcem, vrátí se vám to. Moje letošní kouzlo Vánoci v tom, že jsem se včerejším dnem stala ambasadorem neboli tváří značky BMW InWelt. Ty seš tváří značky BMW InWelt a já jsem, ty vole, a já jsem tváří možná tak tlustý kurvy. Ty se stala tváří BMW InWelt a máš řidičák teprve tak dva, jasný. Slečna má řidičák 2 dny a je tváří společnosti BMW. Tyhle lepšího řidiče jsem nemohl vidět, hochu. Děkuju, že jste mi tuhle možnost dali a splnili největší sen. Neskutečný. Největší sen! Se k tomu tulí, jak ke svýmu děcku! Já chápu, že pro někoho je bávo něco jako dítě, který musíš obstarávat batole se srdcem, ale kurva do prdele! Se života chvíli, kdy jsem do InWeltu vešla a poslali mě k prodeji nových vozů za panem Davidem Kodálíkem. Jo, ona prodává nový vozy, jo? Jo, takže přijde a jo, tak v těch podpatkách a přáli byste si auto a chcete ho vyzkoušet? Třeba tady tu sedačku. Nebýt člověka s trpělivostí nade mnou, jako má on, asi bych dnes v tomhletom autě neseděla a nebýt pana ředitele, tuhle událost bych ani tolik neslavila. Děkuji celé společnosti InWelt a slibuju, že budu reprezentovat značku, jak nejlíp dokážu. Tak už teď to reprezentuješ pěkně k hovnu, slečno, protože je ti 18, máš bávko, pan manažer je celkem spokojen s tím, s takovouhle paní, která to takhle prezentuje. Dívej ten výraz. Ten je jasný, hoši, ten je jasný. A máš 200 000 odběratelů, jí teď řekli. Ne, fakt, další teďka bude úplně fake radost. Cringe. Tak to bylo tak cringe, to bylo tak fake. A žádnej sellout, už nic, žádnej sellout. Kdybyste někdy v budoucnu reálně přemýšleli o tom, že si pořídíte BMW, tak myslím, že InWelt je docela jasný, protože... Jo, jasný, InWelt je docela jasný, tak to je teda jasný. Tak podíváme se na komentáře, holky. Brečím s tebou, už jenom čekám na video od toho dementa. Ale já nevím, jestli mluvíš o mě, ale já jsem holka. Strašně ti to přeju, jsem ráda, že jsi šťastná. Gratuluju, miluju tě. Jo, normálně si mě rozbrečela. Tobě to tak přeju, já se rozbrečela. No jo, všichni to přejete! Všichni, já ti to přeju, ty jsi mě doma rozplakala, Kerry. Tobě to tak sluší to bávo. Nedovedu si představit, že bys třeba musela jezdit oktávkou bídnou, trojkovou. Já ti to tak přeju. A sedí u toho kompu, štětka zasraná, jak je to možný, že dostala bávo. Já ti to tak přeju, Kerry, ty jsi nejlepší youtuberka, ty jsi to tak zasloužila. Vlastně ani nevím čím, protože jsem viděla asi jenom 3 vlogy, který jsi natočila. Ale strašně ti to přeju. A jo, no, tak ze mě mluví závist, holky. Já bych tohle asi už nekomentovala, Kerry, vidím, že pro tebe je celoživotní sen dostat bávo. Část tvého života. A potom teda si říkám, kde jsou naše hodnoty lidí. Ty budeš ta slečna, která už do konce života nebude pracovat. Stačí, když se usměješ nebo ukážeš vemena a bude to hotovo. Seru na to, já ukážu taky vemena. A třeba budu taky holka, která nebude muset pracovat. O prdele, já nechci taky pracovat. Já taky nechci makat. Kerry, kdyby se měla jedna bávko navíc v těch 18 letech. Jako chápu, že horší auto v 18 letech nemohla smít, že jsi vybrala to nejlevnější, co jsi mohla. Nemluví se mě závist, jenom bych chtěla, aby ses jako probrala, ty děvko.
Jeden like, 1 litr benzínu pro Kerry, aby jezdila po světě a říkala, jak si splnila svůj celoživotní sen. Miluju vás, holky, uvidíme se u dalšího dílu s Fetinkou a víte, že ta největší štětka jsem tady já.